tam, kde si myslíš, že ten palec už je krátký, ještě běž. To je jak Mírko. To mám na nejtuši. Na nejjemnější tuče mi to přijde, jak kdyby si se řídil, vole, hen. To je asi pochodňák. Pojedeme tady, když se potom bude pokračovat cesta, tak dojedeme někde se napíjeme a uvidíme Lučinu. A nevíme, jestli už oběd, nebo jenom kavčo třeba zatím. To už je jedno. A nevíme, několik je hodin. To je já. A nechám tam piča, myslím, ten výfuk, co tam je, vole. Vezme to, jebu na to. To je dobré. To? To je dobré. Nechám ho tam, já mám ze staré vzítý, víš, co jsem měl razra, laďák dělaný, to jsem si nechal dělat a nebudu ho tam piče dávat. Nechám to kurva v originále a je. Musím si tady na krátku, zvykl si kokote. Musím si tady na krátku,